just put me down. Zase v té špinavé Praze. A tam je teď tak nádherný indiánský léto. Proč zrovna já musím mít takovou smůlu? Ale vážně, ty s tím máš nějaké zkušenosti? No nemám. Ale vzpomínáš si na Břeťu? Ten kurevník. No, tak ten si otevřel erotický salon v Brně. No jo, a to za ním chcete přijet v tomhletom křápu? No já nevím. Ale Jirka si někdy půjčoval luxusní auto, když chtěl zapůsobit. To není blbej nápad.